Je těžké občas pomyslet, že ačkoliv my přepočítáváme své peníze po korunách, někteří lidé jsou tak bohatí, že si ani nejsou jistí, kolik milionů dolarů vlastně mají. Ne, ale všichni tyto milionáři se narodili se zlatou lžící v puse a bývaly doby, kdy neměli vůbec nic. Proto si teď ukážeme top 5 milionářů, kteří bývali bezdomovci. Páté místo, Jennifer Lopez. Americká herečka, zpěvačka a především tanečnice se narodila roku 1969 v Bronxu v New Yorku, což je těžká čtvrt pro malé dítě a především také dosti chudá. Když se mladá Jennifer začala zajímat o tancování, její matka ji opustila a zavrhla a Jennifer tak byla nucena spát na gauči v tanečním studiu. Její taneční kariéra se ale postupně rozvinula a z mladé tanečnice z Bronxu se tak stala milionářka. Čtvrté místo, Sylvester Stallone. Narozen roku 1946 v New Yorku, je jeden z nejznámějších amerických herců, především díky jeho hlavní roli ve filmech Rambo a Rocky. Bohužel ale skončil v mladém věku na ulicích New Yorku. Zatímco v noci spal na autobusových zastávkách, za dne navštěvoval místní knihovnu, aby studoval vše ohledně filmu a napsal tak svůj první scénář na film Rocky. Setkal se ale s velkým odmítáním a až po spoustě prázdných pokusů se mu podařilo získat hlavní roli ve svém vlastním filmu, a to za pouhých 25 000 dolarů. Třetí místo, Ed Sheeran. Edward Sheeran, narozen roku 1991 v Halifaxu v Anglii, je anglický zpěvák a textař, který se v posledních letech stává stále známějším. Ne každý ale ví, že v jeho 16 letech odešel z jeho střední školy, aby mohl v Londýně studovat hudbu. Problémem se stalo, že po jeho dostudování těchto kurzů přišel o veškerou podporu a neměl tak peníze na zaplacení jeho bytu. Celé 2 roky tak žil na ulici a živil se hraním na nádražích a ulicích. Druhé místo, Jim Carrey. Když se Jim Carrey narodil roku 1962 v Ontáriu v Kanadě, žil vcelku průměrný život až do jeho puberty, kdy jeho otec přišel o práci a mladý Jim se tak musel vzdát studia a jít pracovat, aby jeho rodiče měli co jíst. Jeho komické výstupy a herecké schopnosti se ale brzy projevily a zařídili mu možnost hrát v televizních pořadech a filmech a stal se z něj jeden z nejznámějších a nejrespektovanějších herců na světě. První místo, Steve Jobs. Ačkoliv Steve Jobs byl za jeho života známý jako revolucionář, jeden z nejbohatších lidí světa a také zakladatel Apple, málo kdo ví, že i on začínal z ulice jako člověk bez ničeho. Steve Jobs se narodil roku 1955 v San Francisku v Kalifornii a prožil normální život u jeho adoptivních rodičů. Když studoval ale na vysoké škole, rozhodl se jí již po prvním roce zanechat, ačkoliv na určité přednášky chodil ještě další rok a půl. Spával na zemi po pokojích svých kamarádů a jediné jídlo dostával od hnutí Hare Krishna. To vše se ale změnilo a postupně se z něj stala osobnost, kterou si dnes pamatujeme. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a doufám, že se vám líbilo, protože pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet a nebo pokud jste tu noví a toto je první video, které ode mě vidíte, můžete také odebírat pro dalších TOP 5.